pozadí, jako jo. Tady samozřejmě v tomhle tohle, ale třeba v tomhle... Ale to je bílá barva, ne? A ne, to je normální plátno. No. Jo, a dostáváš se i prostě na plátno jenom tady a pokračuje furt dál, jo, že vlastně si namaloval jakoby jenom to pozadí. Jo, tak potom to má teprve takovýhle šmak, že je to fakt jako pech bílá. Oni jsou tak všechny tlumený a třeba teďka se snažím používat jako fakt hodně barev, ale všechny jsou tak stlumený, že to prostě působí šedivě, špinavě prostě, ale jako to je jako moje cesta. Třeba ti tady vybalím teďka něčím to chytnu. Počkej, tak já to můžu podržet takhle a dostanu. Thought was still love, but she's gone for now.